Můžu se tě na něco zeptat? No jasně. Jak jsi dokázal přestat řešit, co si o tobě myslí ostatní? Nedokázal. Jak to myslíš? Jen jsem si jednoho dne uvědomil, že mě jejich názory stojí víc než jejich nesouhlas. Já to neumím. Pořád potřebuju, aby někdo řekl, že je to dobrý nápad. Proč? Protože se bojím. A čeho se bojíš? Že selžu? Ne. Jak ne? Ty se nebojíš selhání. Tak čeho? Bojíš se odsouzení. To je asi pravda. Víš, co je zvláštní? Co? Většina lidí, od kterých čekáme souhlas a podporu, sama nežije život, jaký by chtěla. Nikdy jsem se na to takhle nepodíval. Přesto jim dovolujeme rozhodovat o našich snech. Víš, co mě bolí? Pověz. Mám pocit, že jsem promarnil roky. Ne, ale ano. Tolikrát tady jsem chtěl něco udělat. A neudělal. Protože jsi čekal. Na správný okamžik? Ne. Tak na co tedy? Na povolení. To zní strašně. Protože je. Víš, kolikrát jsem slyšel, to není pro tebe. Na to nemáš. Buď realista. A kolikrát jsi tu větu zopakoval sám? Každý den. Pak už nepotřebuješ kritiky. Stal se s tou kritikou sám sobě. To bolí. Pravda někdy bolí víc než lež. Myslíš, že není pozdě? Pozdě na co? Začít. Víš, kdy je opravdu pozdě? Kdy? Až jednou budeš sedět na konci svého života a budeš přemýšlet, kolik snů zemřelo jenom proto, že se zbál cizího názoru. To nechci. Tak to nedovol. Ale pořád nevím, jestli jsem dost dobrý. To není ta správná otázka. Tak jaká tedy? Je ten život, který právě žiješ, dost dobrý pro tebe? Ne. Tak proč něco neuděláš? Protože nevím, co bude dál. Nikdo to neví. A co když všechno pokazím? A co když poprvé uděláš něco správně? Myslíš, že to, že odvaha znamená nebát se? Ne. Tak co je odvaha? Udělat první krok, i když se bojíš. A když mě nikdo nepodpoří, pak budeš muset být první člověk, který podpoří sám sebe. To jsem nikdy neuměl. Každý se to učí. Nikdo se s tím nenarodí. Takže opravdu nepotřebuju souhlas? Ne. Co tedy potřebuju? Potřebuješ důvod, proč vstát. Potřebuješ cíl, který bude větší než tvůj strach. Myslím, že už ho mám. Jaký? Nechci jednou litovat života, který jsem ani neskusil žít. Pak už nečekej. Na co? Na souhlas.